Tak jo, tak já tě nemám za co chytit, tak já nevím. Tak já budu... Za rameno. Nemůžeš se bránit, to dělat zvuky, musíš nechat plynout tu bolest. Tu jsem, ne! Já to věděl! Já to věděl! Ne. Víš, že při natáčení tě většinou někdo jebne do kulí. Udržíš, ne? 110 kg. Jo, tak jako můžu mít aspoň to nemocenskou do školy, to tam platí? Tak pojď, ukaž mi ho. Ukaž mi ho, kdo ti nadával. Kdo ti nadával? Hej. Hej, ty nadáváš mojemu synkovi? Jsi vole. Pojď, ukaž mi, kdo do tebe rype. Kdo? Hej. To je můj nejlepší zaměstnanec. To bylo naposledy, co si do něho rypal. Je ti to jasné? Ty budeš rypat do mojeho zaměstnance? Do mojeho... Hej, běž to! Pojď, ukáž mi, kdo do tebe rype. Kdo do tebe... Ukáž mi, kdo do tebe rype. Přestaň rypat do mojeho nejlepšího zaměstnance. Je ti to jasné? To bylo naposledy. Naposledy.